den. Začnu rovnou teda s vlastní prezentací. Nejdřív bych vám chtěl tak velice stručně připomenout, co vlastně pár triviálů o tom, k čemu to vlastně, proč to vlastně chráníme celou přírodu a jakým způsobem bychom to měli dělat. Aspoň v mém pojetí je největší problém současné ochrany biodiverzity, ochrany přírody, je vymírání druhů. Za existenci zeměkoule, když tady si nakreslíte šířku, šířka slouce nám dává počet lidských skupin, nám došlo postupně k pěti hromadné vymírání, to všichni známe ze školy, a v současné době jsme na prahu šestého vymírání, možná toho nejhoršího, a to má ještě jeden unikát. Jako poprvé na své historii zeměkoule, kdy to umírání není způsobeno nějakým asteroidem nebo něčím, ale živou bytostí, která se sama sebe považuje za inteligentní. Jenom pro ilustraci pár čísel. Za toto období nám vyhynulo skoro 1000 druhů a dalších 10 000 je kriticky ohroženo. A to ještě počítáme druhy, o kterých víme, protože skoro druhů, o kterých nevíme. Tady to obrázku jsou jednotlivé skupiny a počet druhů v milionech. Toto je celkový počet druhů a to modrý je to, který jsme byli schopni popsat. Je vidět, že v mnoha skupinách známe jenom velice málo. Když mluvíme o Šumavě, tenhle ten motýlek byl objevaný v roce 2003, tak to nový motýla prosil právě na Šumavě. Jsou zprávy o tom, třeba tady ten Rusek objevil 20 nových druhů ostrovků na Šumavě. Ta Šumava má kudu věcí, které my vůbec neznáme. Dobře, máme vymírání. Kde je největší problém pro to vymírání? Tady máme pro různé skupiny různé důvody, proč vymírají druhy. A vidíte, že ten nejčastější pro všechny ty skupiny zcela jednoznačně je ztráta degradace stanovišť. To znamená, že to první, co bychom měli dělat, je zachovávat ty původní, aspoň relativně neporušené stanoviště, mezi něž patří i Šumava. Měli bychom si taky uvědomit, že vyhnutí je jednou provždy. Rozbitý auto vám spraví servisu, ale vyhnulý druh už prostě dohromady nedáte. To je první věc. Druhá věc. Dobře, máme chránit ty druhy, ale co ty druhy potřebují přežít? Krásně to dostuje tady ten příklad, co se důstorový. V Americe zkoumali mnoho států se po 50 let a koukali se, kolik z těch států přežije. Pokud počet jedinců v tom státě byl do 50 jedinců, tak nepřežilo ani jedno. Pokud to bylo něco mezi 50 a 100, přežila tak polovička po 50 letech, a tak, protože bylo více než 100, tak přežili prakticky všechny. Čili každý ten druh potřebuje určitou velikost populace, znamená minimum viable population, a k tomu samozřejmě potřebuje dostatečně velký areál. Když to se ukáže na příkladu Šumavy a známý tetřev, tak porovná analýzou nálezu trusu a počtu genotypů, který se tam vyskytují, dostanete asymptotu, odhadnete velikost populace. Odhadujete se 550-580 v celé velké Šumavě, není to jenom ta naše. Odhaduje se, že ta minimální asymptotná populace je 470, čili ta šumavská populace se třeba společnostná tím přežít. A když uděláme chybu, tak můžeme, tak to může dopadnout fatálně. Dobře, měli bychom teda mít velký území chráněný. Problém je, když se nám vyskytne kůrovec, co s tím. Stane se něco, když se ten vykácí. Na první pohled se zdá, ano, potřebujeme teda se bavit, kdo se vykácíme les. Ale co se stane s těma méně nápadnýma živočichama? Takovýhle data existují pro fůru
skupin, a to ukážu na epigejských broucích, které vylezou po zemi střelníci a tundereci. A porovnávám data o výskytu počtu jedinců, který sebral jsem boháč, v něčem, co mu říkám zelený les, to je ten les prostě ten neporušený. Šedivý les, to je les po žíru kůrovce, čili stojí tam kuský pahýly, a paseka, když se to vykácel. V tom zeleném lese, žili tady ty druhy, tady těch amindancí. V šedivém lese, po kůrovci, žijou prakticky stejný druhy. Vidíte to, ty modrý, jo, tyhle ty, ty jsou úplně stejný, přibylo tam pár nějakých zřejmě světomilných druhů, takže tam čistě bylo. Jak to ovšem ten les vykácíte? Tak všechny, no ne všechny, ale raz, dva, tři, asi čtyři, pět druhů zůstane, jo? Ale ten zbytek mizí. Ale tohle to jsou právě ty druhy, které jsou pro tu smrčinu typické, jako který to chráníme. Jakmile to vykácíme, tak o tyhle ty přijde a bude tam něco jiného. O tom to je. A tohle, jak říkám, platí obecně na mnoha skupinách, čím to je. Zase tohle to je. Zelený les, šedivý les a paseka. Průběh teplot v čase, no samozřejmě o solce, ve dne je teplejší, noc je zima, ale rozdíl mezi tím zeleným a šedivým lesem je prakticky minimální. Ale jakmile se podíváte na paseku, no tak není divu, že ty oscilace jsou mnohem ostřejší než u těho zeleného a šedivého lesa. Čili to je právě důvod změna klimatických podmínek, stejně tak já nevím, relativně slušná vlhkost dělá to tež. To právě způsobí, že vlastně ta biota se nám tam zmínil, že ta původní biota, která je na to adaptovaná, na ten zelený les, na ten původní les, na tu horskou skončinu, že zmizí. Dobře, ale pak se říká, no jo, tak dobře, vy byste teda neměli kácet, a když nebudeme kácet, no tak ten les prostě chcípne a bude z toho potom časem prostě prorostat to galamagnosti a podobné věci. Tak je to tak, nebo to tak není. Tady jsou data sebraný lidma z Šumavy, kde velikost kroužku ukazuje na množství semenáčků na daném místě, který se samé od sebe zregenerovaly. Průměrný počet je tam skoro 5000. A tady vidíte, že prakticky všude ta regenerace probíhá. Němci mají ještě podrobnější data, ukazují, že prostě to probíhá prakticky všude. Oni tam, ta kůrovcová kalamita probíhala dřív, čili tam se může sledovat po 20 letech, co se s těma stromkama stalo. A vidíte, že po 20 letech od té kůrovcové kalamity máte nejčerstější stromy o velikosti 1 až 1,5 metru, ale máme tam i 5-metrový, 10-metrový strom. Které už tam byly třeba. Jo. Tak, a teď se dostáváme k tomu, dobře. Kde byste nám, jsme měli na té Šumavě mít jádrové zóny, kde nebudeme třeba zasahovat. K tomu se musíme podívat na vertikální složení vegetace. Pro Šumavu máme pouze tohleto, jsou tam jedlobučiny a smrčiny, rozhraní je zhruba 12 metrů. K tomu, aby jsme zjistili, kteří jsou a nejsou člověkem porušený, si musíme také uvědomit, že člověk začal prvně pronikat do těch nižších částí, Kašperský hory a tak na někdy 16, v roce 16 a tak, ale v těch vyšších částech začal něco vůbec se vyskytovat na roku 17. No a pak po druhé světové válce v podstatě Šumava zase byla vylidněná, že oni nejdřív Němci vyhnali Čechy, pak Češi Němce, no a pak tam byla železná opora. Takže ta Šumava měla to štěstí, že za celou svou biologickou historii v podstatě nějakých 150 let byla nějakým způsobem exploatovaná. A to velice primitivně, tady mám pár obrázků, že prostě oni postupovali při té exploataci a sánkovali třeba v zimě, stahovali stromy tím způsobem, že sánkovali dolů. Že jo. Pak vystavili kanály, aby je mohli splavovat a tak to se nedá srovnat prostě s tím, co máme my. Čili čistý důsledek je ten, lidi postupovali ze spoda, to znamená tohle to splundrovali, ale tady to v podstatě zůstalo
víceméně neporušený. To je ten princip, že ty horské smrčiny jsou v podstatě neporušený. Dole zůstaly ještě nějaké účiny, neříkám, ale většinou to bylo přesázený smrky. Když teda uvažujeme o jádrové zóně, nemluvím teď o nárazníkové, tak bychom si měli pro tu Šumavu nebo pro ten zájmovou oblast udělat mapy výskytu chráněných organismů, ty mapy překrojit a udělat další různé technické záležitosti, aby jsme dostali teda jádrovou zónu. My máme velký štěstí, že jak jsme vstoupili do Evropy, tak celá Šumava se stala součástí Natury 2000, desítě, o které tady mluvil Pavel Hubený. A povinností naší bylo to všechno vymapovat. Tady máte ukázku toho, jak to vypadá potom na počítači, že všechny biotopy na té Šumavě byly vymapovány. No a z toho ty zajímavé, kterým by uškodila nějaká třeba disturbance ve smyslu kácet a takovýhle věcí, jsou teda především, jak jsem ukazoval, ty přirozené smrčiny, tady jejich rozšíření. Dále máme rozšíření bučin, které tam byly někde v těch nižších částech přece jen. Když si k ním přidáme další cený biotopy, které jsou tady vyjmenované, a dáme to všechno, a jo, a ještě takhle, třeba kaňony řek, o těch se taky zmiňoval tady Pavel Hubený před chvílí, přidáme k tomu jádrový území Tetřeva a další jádrový území různých... Ale protože se ten čas. Jo, já přijdu přidělet vzůstku. Tak dostaneme, když si tohle všechno překlijeme, dostaneme prostor, ve kterým by jádrový zóny měly být. A ovšem musíme brát úvahu třeba, já nevím, pokrační zóny na hranici Rakouska, máme tam nějakou smlouvu kolem osad a tak dále. A z toho teda dostaneme ten závěrečný návrh té zónce, kde zhruba 50% se navrhuje, že by mělo být chráněno. Jsou tam politické důvody, které jsou problémy. Tak, a tímhle přejdu na to, děkuju. na tu otázku, proč to není chráněno. Že? No, protože jsou tady boje s obcema, s místníma obyvatelema a politikama, který říkají například, a já tady budu se zabývat těma čtyřma věcma, který ti říkají například tohle, co tady vidíte. A já se trošičku rozeberu tu otázku, jestli lidi na Šumavě jsou skutečně bez práce či nikoliv, jak tady tvrdí pan starosta Koželuch. Když si vezmete statistickou ročenku a uděláte v rámci let procento nezaměstnanosti, průměr pro Českou republiku je tohleto. Horší situace než průměr je zvláště chráněných území. Nejhorší je ve volné krajině, na venkově je prostě mimo chráněné území. Ale ta nejlepší situace je, koukejte se, na Šumavě. Ale ještě dělal nebožtí Martin Braniš. Když se na to podíval, jsem se na to díval z jiného hlediska, později ještě, a srovnal jsem si pět území. Obce uvnitř Národního parku Šumova, těch šest obcí, Kvilda, Modrava a tak dále, obce, které jsou členy svazu obcí, tady máte, odkud jsem to bral, vně Národního parku, čili, já nevím, Kašperský hor je takový, který se patří do toho svazu obcí, je to asi 16, a pro srovnání jsem k tomu přidal Vyšebrodsko, či okolí tady Vyšší Brod, Rožumberk a tady ty obce, které jsou tady značený, a průměr okresu Český Krumlov a okres Bruntál. Toto je nezaměstnanost uvnitř Národního parku, toto je vně parku, a toto je tam, kde vůbec nic s parkem nemají společný. Nebudu snad komentovat. Ono, problém, když se podíváte na to detailně, v tom, že vždycky, když máte nějaké prostě propuštění lidí, vždycky na tom je něco. Nové peci, vysoká nezaměstnanost, protože jim tam zavřeli dřevostva. Horní plany zavřeli mlíkárnu, strašně nezaměstnali. Ve Valarech nevím, kolik jich bylo, a zavřeli velký dřevostkací závod. V tom je ten problém, ne divočí, druhá otázka je, jsou ty, nezaměstnaní budíš, jsou ty šumavské obce skutečně chudí? Když se podíváme na příjem na jednoho obyvatele v korunách,
na ty jednotlivý obce. Ale prosím vás, to je ne, že tohle to lidi si vydělávají, to jsou příjem té obce na jednoho obyvatele. Jo? Tak dostanete bakalu, prosím vás, vynechám tam, ne, tam bakalu odrahu vynechám, tam bydlel bakalář, který prostě z toho byly příjmy miliony. Ale i u těch ostatních, když si vezmu průměr, to jsou uvnitř vždycky, takže jsou uvnitř, ty združený ostatní jsou netučně, tak průměrný příjem je 42 tisíc, zatímco průměr pro Západočeský a Jihočeský kraj je zhruba poloviční. Může se testy toho velice jednoduše, tady se nevidíte, kdyby to www.rozpočetovce.cz na internetu najít, tuhle tabulku, kde se srovnáte podle příjmů všechny ovce v republice, je v těch, co přes 1000, a mezi první desítkou jsou 3 ze 6 obcí ležící uvnitř Národního parku, Modrava, Stožec a Srnín. Můžete si to vyzkoušet. Díky tomu si bude taková Modrava třeba dovolit, že jenom za to, že tam vedíte, dostanete, a to je starý, já nevím, možná, že teď už se tím to vylepšil, dostanete 3000 na jednoho občana, každý občan prostě dostane 3000, tak mě nix, nix. Na vytápění dostane 10 kubíků dřeva, porodný 20 tisíc a tak dále a tak dále. Jakým způsobem si vyděláme? Jedna ukázka. Jsou to do značné míry, kromě těch příjmů teda z daní, jsou to dotace. Jedna zajímavá, zajímavý příklad je ten Letem. Na projekt usměrnění běžeckého lyžování a rodní parku část Modrava, ne, to je něco jiného, tady na to, kde v podstatě šlo o vybudování mostu přes Roklanský potok. Zlý jazykové tvrdí, že ten most vede právě, spojuje Modravu s Jiřinovým pivovarem, tak na to dostali 9 milionů za vedení ministra Chalupy z programu Podpora biodiverzity, které obvykle se realizují takovýhle věci, ale vidím, že je možné realizovat i něco jiného. Další argument bývá, že se obce vylidňují. Podívejme se na vylidňování. Tady máme zase ty jednotlivé obce uvnitř Národního parku. V roce 92 se pak zakládá a v roce 2012, nebo poslední, který jsem to byl, ano, Srní se nám vylidnilo, ale Stožec, Prášic, Modrava a Horská Kvilda narostly a Kvilda dostala zhruba stejná. U ostatních obcí, které jsou mimo ten Národní park, je, když jsem to srovnal třeba s Vrchovinou, tady v oblasti Kamenice nad Lipou, zhruba stejná tendence, čili vylidňování. Zase není, když se podíváme na průměry, tak tady je příbytek nebo ubytek obyvatelstva, procentuální změna, obce uvnitř NPŠ narostly, protože většina jich narostla, obce vně NPŠ klesly, ale méně než na té Vrchovině. Kde je problém podnikání? Velký problém je tady, že majitelé ti nájemci nejsou ze Šumavy. Či oni, ty majitelé, to někomu pronajmou a ten někomu si zaměstná zase lidi třeba z Budějovy. Daně tím pádem jdou mimo Šumavu. Příklad tady z Bildy, ze 13 ubytovacích zařízení jsou jenom 4 místní, ty červené. Či tohleto, kdyby si dali do pořádku, budou na tom mnohem líp. Další a to poslední závěr, no, ano, ještě dvě minuty na to vyjdou, jsou příjmy obcí a dalších lidí z pozemků, které tady jsou. Pozemky jsou velice cená komodita. Já vám ukážu teď pár, jsem ještě někde neukazoval, to je první, pár věcí o tom, jak to tady chodí s pozemkama. Tady máte novou pec a tady ty dva pozemky, výpis katastru, vlastní jakýsi pan Talián. Někdy je napsaný tady Talián. Jo? A pan Talián mimo jiný je poradcem senátora Jerzy, nebo byl, nevím, jestli ještě je. Tenhle ten pozemek má 6,5 hektaru, tenhle ten má 5 hektarů, celkem jako jedna je nějaká plná půda, jedna je louka, no tak pan Talián tam asi chce pěstovat ovce, byste si řekli, že jo. Jenže tady je plánovaná lovka, kterou velice silně podporuje pan Jerza a všichni, s odůvodněním, že tady získají lidi práci a tak dále, obytovací možnosti. Závěr si udělíte sami.
Některé toky peněz pro obce jsou taky velice zajímavé, právě v souvislosti s pozemkama. Já to vidím takhle, měří to stát, obce, developerské firmy nebo ve státy přímo na firmy a místní politici a tak dále. Ukážu, o co mi tady jde. Ukážu příklad. Stát a Bodová Lada. Obec Bodová Lada získala v restitucích, takových těch obecních restitucích, historické pozemky, získala jistý pozemky. Tyto pozemky, tady jako kopie kupní smlouvy, prodala za 27 milionů firmě May Moravia a tady obratem prodala své dceřiné firmě Bodová Lada Project. Tak máme 27 milionů, pamatujte číslo. Další pozemky, ty zase kousíček vedle, prodala... Bodová Lada prodala té Bodové Ladě projekt další pozemky za další 12 milionů, či dohromady máme 40 milionů. Bodová Lada projekt, či tady šlo 40 milionů. Tady ta firma z toho udělala krásný sídliště, já jsem měl dneska kolem, vidíte, no, sídliště, a ten, ukažte si, kolik asi stojí tedy ten baráček. No, já jsem tady zakryl majitele, ale ten Bodová Lada projekt prodává dneska ty baráčky za 7 milionů. Tady vidíte dokonce, někdo tam prodává ten barák za 12 milionů. Čili o tohle jsou asi ty peníze. Veliký problém je v tom, že ty pozemky, tady to máme z kratší perspektivy, ty pozemky jsou v druhé zóně. Ale v druhé zóně, ale podle takzvaného senátního návrhu, nebo my tomu říkáme Jirzova návrhu, se tohle to mělo stát třetí zónou. Tudíž tím se nám to všechno zaakroubluje, prostě krásný. Někdy to jde úplně přímo, to už je poslední, co řeknu. Například tady máme zase pan Talián, si koupil pozemek za 7 tisíc, dostal to z takzvaných restitučních nároků, se to tady dá vyčíst. On od někoho se koupil restituční nároky a na základě toho prostě si koupil tenhle pozemek. Malinký problém je, že ten pozemek z části je ve druhé zóně, no tak není divu, že ten senátní návrh prostě navrhoval, že to všechno dá do třetí zóny. Jo, a pozemek teda stál, mimo jiný, to je taky velice zajímavý, pozemek stál 77 Kč za metr čtvereční. 77 halířů, pardon, halířů. Ještě poslední smlouva, zase pan Talián, 3 Kč za metr čtvereční, tenhle ten pozemek, který je tady máte kolem, že se tam budete podívat, tady, za 3 Kč za metr čtvereční a opět teda celý třetí, v druhé zóně, čili senátním návrhem. Měl být převedený do třetí zóny, či krásně se nám to zase tady všechno zaokrouhluje. Tak to je trošičku z pozadí. Ono se trošku už, dneska jsem mluvil o té zprávě, vystavě, když jste si chtěli, já vám třeba nechám, abyste si to mohli přečíst, ale radši už dost, už překračuju čas, takže měli bychom se asi na tom zapomněli. Děkujeme velmi pěkně za obě dvě prezentace. Jedna ta, která nás uvědla také o toho přírodovědného pohledu a na druhé straně argumentace.